Kolik řečí znáš, tolikrát si člověkem. Na Masarykově základní škole v Litoměřicích tuto dávnou pravdu znají a proto na rozvoj znalosti cizích jazyků, tentokrát anglického, nezapomněli ani v době prázdnin. Z iniciativy paní učitelky Evy Dragoňové proběhly v areálu Masarykovy školy 2 týdenní intenzivní kurzy pro děti pod jejím vedením a za účasti rodilého anglického mluvčího. V obou kurzech byly děti především z prvního stupně základní školy, ale doplňovaly je i děti předškolního věku. Nejmladší účastnici bylo teprve 5 let. Kurz byl výhradně v anglickém jazyce, se kterým se tak děti mohly seznámit formou hry, výtvarné výchovy, pracovních činností, pohybovými aktivitami, ale také prostřednictvím výuky tenisu. Týdenní kurz byl zakončen tenisovým miniturnajem, v něm zvítězil ve starší kategorii Vojta Zajíc a v kategorii mladších Jessica Kabelková. Úplnou tečkou bylo vystoupení pro rodiče s nacvičenou pohádkou, jak jinak než v angličtině. Naplňuje se tak Komenského škola hrou.